Mě říkal, v Chengdu je naplněný barák, RNG, fanoušky a poprávu. RNG hrají výborně zatím na světovém šampionátu a hlavně jejich superstar botlane, o které bylo velké očekávání, tak dorazila na šampionát a ničí jednoho oponenta za druhým. Uzi a Mata, jedny z největších legend League of Legends světového, jsou zpátky a jsou připraveni jít velice daleko v turnaji. No, podle toho taky vypadá tempo hry Royal Never Give Up. Přece jenom Mata, který lítá všude po mapě ze svým Alistárem nebo čímkoliv jiným, vytváří peklo nejenom na botlane, no a UZI ve formě podobně jako Prey. A ostatně jejich oponentem bude Samsung Galaxy, třetí seed z korejské LCK, který hrál velice dobře první den se svým přesvědčivým vítězstvím proti týmu Splice. Já se obávám, že právě botlane bude zase story, která Royal Never Give Up, pardon, získá vítězství, neboť za Samsung teď dneska bude hrát druhý support týmu Samsung, kterého jsme často zmiňovali, neboť Core JJ. Bývalý marksman pro tým Dignitas bude hrát po svém role swapu samozřejmě na supporta, bude hrát na místo Wraitha se svým marksmanem Rulerem a já se obávám, že to je dvojice, která dostane těžký outclass od svých oponentů UZI a Maty. UZI a Mata jsou přece jenom někde jinde než většina ostatních asijských botlinek. Já se přiznám, že co se týče výkonu Wraitha, tak mi nepřipadal až tak špatný. Znáš důvody, proč nenastupuje v tomto zápase? Nope. Prostě je to zvláštní, protože většinou substitute hráči přichází na pozice, které můžou ovlivnit nějak výrazně early game. V případě, že jde o to změnit strategii, anebo v případě, že se zkrátka jednomu z hráčů nedaří, tak je vyměněn. Ale neřekl bych, že zrovna support pozice je ta, kde úplně bys chtěl jako rotovat hráče, pokud nehrajou vyloženě špatně. No a to Wraith na první pohled taky nehrál, takže jestli nějaký interní problémy třeba... Ne, to vůbec ne. To neexistuje. V korejských týmech neexistují interní problémy. Je to v mých očích je změna supporta na straně Samsung jenom pokus vnést nějaký svěží vítr po té včerejší prohře. A je to jenom takové to tradiční točení hráčů, které některé týmy dělají. Hlavně ty asijské. Zatímco západní týmy většinou mají loknutý 5-man roster a nic netočí, jak asijské týmy velice často své hráče rotují. Ať už je to pro SKT, kteří dneska točili jungle, nebo AHQ, kteří točí svůj midlane. Pro Samsung je to support role a myslím si, že nebudou jediní. Myslím si, že i ROG Tigers v posledním svém zápase prorotují a využijí kráje na svého substituta na midlane, ale to je samozřejmě hudba budoucnosti. My bychom se měli věnovat Samsung a samozřejmě Royal Never Give Up, kteří se tady prezentují s velice agresivní hrou, která je perfektní pro momentální metagame. MLXG a hlavně největší strach pro fanoušky Royal Never Give Up, hlavně ty Chengdu, nebo jak to tam říkali, tak byl, že budou mít hráči Royal Never Give Up tendence furt jenom feedit to svoje baby na botlane UZI. Nicméně, tady na turnaji MLXG a Zhaohu tvoří velice aktivní a dobré kombo, které je potřeba. MLXG nám přece jenom převedl agresi podobnou, jako třeba ukazoval Svenskeren a ostatní jungleři, kteří se nebojí jít do soupeřovy jungle. Podpora z midu je pak samozřejmě základ, protože jinak to fungovat nemůže. To je něco, co Royal Never Give Up šlechtilo a co ukázali, že oni jsou schopni zahrát. Jestli Samsung Galaxy tým bude na tohle připraven, přece jenom jejich hra na základě toho, co jsme mohli vidět, zdaleka není tak agresivní. Ne, to je typická korejská škola, tak jak nám ukazovali dneska SKT a ROG Tigers samozřejmě, když ROG Tigers měli dneska velice náročný duel proti G2 eSport, který nakonec dokázali zvládnout. Papa Smithy, jeden z korejských komentátorů, nebo tedy komentátorů, který je v OGN casterském týmu, komentující korejskou LCK, tak nakousnul tam velice zajímavé téma o draft fázi na blue side, red side. Zvláště specificky proti TSM, ale není to jenom proti TSM, je to proti i RNG, kteří ale budou začínat na blue side. To je to atakování jungleru.
a hlavně pořešení té Syndry. Všimněte si, Crown, instantní zabanování Viktora, to samé se děje na druhé straně na Lee Sin proti MLXG. A žádné překvapení na první rotaci. To, jak to bude následovat, to je ten velký otazník. Elise, na druhý ban, Syndra taktéž. Zatím žádné překvapení. A teď, jestli přijde třetí jungler, třeba Rek'Sai nebo Nidalee ban, proti Ambitionovi spíše asi ta Nidalee. Tak tam skutečně už bude zbývat hrozně málo junglerů. No ale přece jenom Royal Never Give Up teoreticky mohli nechat tady tenhle ten champion pool otevřený. Přesně tak, Samsung Galaxy jsou teďka zatlačení do toho, aby zabanovali Nidalee. Což Royal Never Give Up otevře zase jiné powerpicky, které pro sebe můžou vzít. Volí ale raději pan na Ezreal, to, a tohle by měla být Nidalee. Ano, teďkon byli Samsung dotlačení tím, jak draft probíhal, volit mezi Ezrealem a Nidalee banem. A skutečně oni zvolili tedy Ezreala. Přichází pro RNG Nidalee first pick. Otázka zní, co pak tam bude mít Ambition. Přichází Jhin a Karma pro Samsung Galaxy, takže v tento moment já si myslím, že RNG buď to půjdou pro Caitlyn Nami, nebo Lucian Nami, co se jejich botlane týče. Samozřejmě botlane teď nemusí úplně pikovat, můžou si počkat se svým marksman pikem, ale myslím si, že Nami teď bude loknutá, pokud Mata nebude chtít hrát Alistara tuhle game, aby tam byl nějaký frontliner. Takže tady zbývá ještě jeden silný midlane pick, který je otevřený, vlastně dva. Vladimír i Cassiopeia, obojí otevřeno. Myslím, že tedy Nami a Cassiopeia je ta rotace, kterou já bych očekával, a skutečně RNG tady o ní přemýšlí. Nami pick, který pro Royal Never Give Up půjde na botlane, tím pádem Samsung otevírá jiné možnosti na support pozici. Ryze už jsme dneska jednou viděli, jestli přijde znovu. Je to okamžitý instalok jak z Karnera, tak Ryzeho. Takže to opravdu vypadá, že Skarner jakožto pick se stává prostě meta junglerem. Moment, kdy jsou ti, kteří jsou vybanovaní mimo hru. Což upřímně to je to poslední, co jsem čekal. Víc a víc týmu ale chodí právě pro Skarnera v moment, kdy na to přijde. Co jsme opomněli, je ale silný Chase, který prošel hluboko a hluboko do draft fáze. Tým Royal Never Give Up si obere prosím. Ne úplně opomenuli, protože tam pro Lupra bylo hodně možností. Cannon Rumble obojí otevřeno, kdyby chtěl. On se ale rozhodl jít pro Chase. Což je pro mě docela zvláštní. Já jsem očekával, že tady tohle sobě tradiční Cannon pick pro Royal Never Give Up, nebo nějaký frontliner, což by potom pro RNG hodně působilo jako SK Telecom kompozice, vlastně až na pár odlišností. Nicméně děje se, že přichází tedy Jace pro RNG a tenhle ten moment, já budu zvědavý, kam MLXG bude směřovat svoji agresi, protože jestli po dvou zápasech můžeme něco tvrdit o Royal Never Give Up, tak to, že úplně kašlou na Lupra z filozofkách. Nechávají ho ladem a sladem, ať si hraje svoji top lane podle svého. A je to linka, kam MLXG většinou nechodí. A teďkon Jace by mohl být velice náchylný na nějaké ty Skarner genky. I případný roam od Ryze. Pokud by Samsung vyhráli 2v2 na midlane, protože MLXG a Xiaohu je jedna z mála dvojicí na světě, která je velice agresivní do midlane a velice často úspěšná. Těžká hra, kterou Ambition se svým midlanerem Crownem proti ním bude muset hrát. Když už jsme u toho, Ambition v posledním zápase zrovna dvakrát nezazářil, od svého soupeře dostal totálně out jungle. No. Důležité je zmínit, že Ambition je v podstatě korejský midlaner původem. Je to tak? No ano, ale to pár sezon nazpátek už. No ani ne. No jo. Zas tak dávno to není, ne? Je. Tak už to vykukli, prosím tě. Už to jsou minimálně dvě sezóny, kdy Ambition změnil. Vlastně za Samsung začal hrát tuhle sezónu, ale už za CJ.
a ještě hrál jungly, takže já myslím, že ten role swap přišel docela brzo. Můžu ti to vygooglit samozřejmě, ale důležité je spíš zmínit, a jak tenhle ten zápas bude vypadat. Skarner priknutý pro Ambitiona včera, Samsung hrál s Varusem na midlane velice pomalu a neakčně na midlane a doplatili na to proti Bjergsenovi a Svenskovi, kteří byli velice agresivní. MLG a Zhaohu je podobné terno, takže je otázka, jestli Samsung se dokáže poučit ze svých chyb, anebo doplatí na stejnou minci dvakrát. Royal never give up. Na modré straně Samsung Galaxy, na straně červené znovu korejsko-čínský souboj. První drak hry, takhle, bude Infernal Drake. No a hráči se začínají škádlit už od první minuty. Já tady googlím, a jako mi to nejde. Nenacházíme. Ale jo, časem třeba. Čekej, ha, tady to je. Jo, to je jasný. 2.15, což je jungle. Spring, 2.14, no. Winter, tady už junglí. Takže to je Winter 2.14. Summer split. Tady je midlaner. No, Winter 2.14. Ještě když byly 3 splity pro korejskou asky. A už to jsou 2 roky. No a Ambition, ale původem, jak jsme říkali, korejský midlaner, tak ne úplně stačil na své soupeře, k tomu jsem se chtěl dostat. Minimálně v posledním zápase, který předvedl, co? V jungle. Ano, v jungle. To tak bývá, že jungleři jsou v jungle. Já jsem myslel, že chtěl nějak atakovat midlane hraní Ambitiona, ačkoliv Ambition. A pro ty z vás, kteří neúplně sledují třeba dlouho League of Legends, tak zrovna tady tohle je hrozně známá osobnost korejské League of Legends školy. Přeci jen Ambition je hráč, který hrál už kdysi dávno za Azubu. Blaze byl spojený s týmem Blaze, nikoli Frost. A navíc v roce 2013 byl ze všech těch korejských midlanerů zvolený tím All-Star midlanerem pro korejský region. Takže Ambition byl známý jako jeden z nejstálejších nejkonzistentnějších midlanerů, který odvedl vždycky dobrou práci. A až vlastně potom s příchodem Fakera se to začalo trochu měnit k horšímu pro Ambitiona, protože Faker byla trochu jiná třída, která přišla na korejskou midlane. A tak se šel Ambition schovat do lesa. Ještě nejde midlane, běž do lesa. A když ti nejde Marksmith, tak běž na supporta. Yellowstar. Core JJ. No jo. Nicméně, nechme trash talku, jenom takové to je takové to ranní rýpání. To je takové to zdravé české rýpání do světových šampionů. Přesně tak, protože my si to můžeme dovolit. Ano. Zajdeme raději top lane, Kuvi a Looper už se do sebe pouští. Tohle je ta změna, která proběhla v League of Legends. Zábavná top lane. Wow. Zábavná top lane. No, podobně jako včera Svenskeren i MLXG žije soupeřící jungle, takže Ambition to má zase stejnou mincí. No a MLXG tady teďkon se svojí Nidalee začíná být hodně otravný s red buffem. Souboj o tohle z toho Raptora nakonec vyhrává MLXG se svým smitem. Přece jenom Ambition ještě neměl cooldowny připravené, jediná jeho šance byla trefit Ečko na MLXG a zkusit ho minimálně vytradovat, ale to se prostě dělá těžko. Minimálně v těch early levelech, zvláště když ztratil ten svůj spot. UZI zatím v nevýhodném tradu.
Core JJ je ale hodně nahitovaný a Ruler tím pádem se taky nemůže moc vytahovat. No, podle očekávání UZI už si začíná budovat malou creepscorovou výhodu proti Rulerovi. Přeci jen tady tohle je úplně nejlepší, jak se dá hrát Linka proti Jinovi. Tlačit ho neustále pod věž, což samozřejmě Caitlyn a Nami perfektně zvládá. Ambition zpátky v džungli, tentokrát nespatřen, ale probíhá směrem na botlane. Jak jsem říkal, že první drak je Infernal Drake, to je potřeba respektovat. Zatímco Crown úplně v bezpečí na midu, tak UZI musí flashovat. Po něm jde Ambition, jde tam se Slowem, je tam i Exhaust. Na to, aby se týmu Samsung Galaxy mělo podařit. Frostblood ve prospěch Ambitiona. A UZI, paradoxně je to on, který jako první umírá. Samsung se už ale dává na útěk. Tam už je MLXG Zhao. Dobře trefený skillshot. Core JJ dostává na flashováno. Výborný heal. Obrovská chyba. A Ambition získává kill číslo 2. No a teďkon Samsung. Výborně si vybírají tu správnou linku, kterou gankovat, neustále pushující UZI a Mata. V momentě, kdy jim skončili vardy na té botlane, tak okamžitě přichází Scanner Gank před levelem 6 a to ne úplně RNG na botlane, očekávají triple flashe. A sice Mata s výbornou bublinou na chvíli zastaví Core JJ a Rulera. Nakonec je to Samsung, který potom ještě dokonce získá další kill na MLSG, který tady naflashuje, ale to Qčko snad šlo do Rulera, když přišel, když Core JJ se jakoby schoval v té osobě za svým marksmanem. No a Samsung získává dva killy pro svého Skarnera, no a přeci jen víme moc dobře, jak tohle to může zamíchat s psychikou UZI. Je to vlastně... Ale víc to zamíchá ještě s itemama než psychikou, protože Ambition v tenhle ten moment už se nemusí bát toho, co mu MLXG dělal celou dobu. Skarner, který takhle rychle získá itemy, tak je strašně otravný. A největší peklo dělá to solo lane room, protože jestli je Skarner v něčem dobrý, tak je to gangování top lane. Co myslím, že ale i nadále Samsung bude preferovat bot lane, zvláště když ty summoner spely jsou docela dlouho dole. No a přeci jen tady je vidět, že jakmile dorazíme do třetího dne a už týmy museli ukázat trochu víc, jak hrají na světovém šampionátu, tak týmy začínají vytvářet counterplay a je to většinou mířeno specificky na individuality v některých týmech, kde si týmy myslí, že je cesta na vítězství, nebo co se musí zastavit. Samozřejmě pro příklad pro TSM to je samozřejmě midlane Bjergsen, pro třeba SKT je to taktéž midlane, no ale pro Royal Never Give Up je to rozhodně botlane, která hraje zatím fantastický turnaj. Takže první gank od Ambitiona je na velice dobrý timing, neočekávaný a hlavně dobrý. Takže... Takže tak, no. Pěkný. Prostě tak. No, máš pravdu. Ambition sice běhal okolo top lane, ale jako kdyby ho looper vůbec nezajímal. Měl připravený účko, měl k dispozici všechno pro to, aby dal gank. Dokonce ani nezničil tu pingvar, co tam byla, protože víš, že se tam vracet nebude. Lekker ten skull. Docela dobrý, ale tam je Mata, aby pokryl většinu damage. Ještě se heal nebude v pohodě. MLXG má za úkol vyhnat Core JJ a Ruler. Nicméně Ambition už je zase poblíž a zatímco Core JJ vyčistí vardy. Okamžitě naspotován Ambition se snaží někde, kdekoliv, najít nějakou agresi. Ví, jak moc silný se svým Skarnerem teď je. Myslím, že zrovna jungler Samsung Galaxy má docela velké ambice na světovém šampionátu. No tak pozor, aby to nezastavil ten impact, který teď má Cloud9. A možná Samsung, když by dokázali postoupit ze skupiny, jak by mohli přemýšlet o zisku koruny pro světového šampiona. Že jich pravítko jim dokáže zeměřit, z jakého úlu mají chodit na tým fightu. A už jsme fakt unavení, jo. Nicméně MLXG soluje Infernal Drake'a na konci 10. minuty.
tým Royal Never Give Up získává první velký objektiv. Jenom připomenu, že stále ještě nepadl first break bonus, což je něco kolem čeho se začnou za chvíli orientovat týmy. No. Ten Null Drake tedy. Padá. Pro Royal Never Give Up. Ambition mezi tím se přesunul do horní strany mapy, kde teďkon smajtne tohle z toho vlka pro Vizi, ale byl to nakonec, myslím, MLXG, který si sebral ten camp pro sebe. Přeci jen ale Royal Never Give Up se zatím na šampionátu prezentovali agresivní akční hrou. No ale Samsung jim to zas tak moc nedovoluje. Přeci jen zápas působí pomalým dojmem a pokaždé, když působí zápas pomalým dojmem, když hraje korejský tým, tak to je dobré většinou pro ten korejský tým. Tady tohle to zatím. Samsungu sedí. Pardon. Samsungu sedí. A co by mohlo sedět, je další gank na botlane. Ambition se už přesunul do dolní strany a tady už začíná Score JJ pracovat na nějaké té vizi. No a to je ten problém. V moment, kdy Skarner dostane takhle dopředu a může lítat po soupeřovi jungle, takže ho nemůžou vyhnat. Tak pak samozřejmě hlavně botlane se cítí v ohrožení. Nicméně dobře pro RNG, že mají právě Nami, která je proti tomuto piku naprosto výborná volba. A proč teďka u RNG vyjel nějaký drak, pak zase zmizel? Teďka tam vyjel zase nějaký jiný. To zmenšili to ikonku, ne? Nebo já nevím. Já nevím, ale NA Production. Je to docela vtipný. Nicméně Crown už se vrací zpátky na midlane. Zatímco Looper versus Kuvi pořád ten stejný duel, který zatím nezná vítěze. Jsme na to ale zvyklí. Hráči neskutečných kvalit, kteří i když hrajou agresivní picky, tak prostě nedávají šanci tomu druhému. Já nevím, zdá se vám taky, že Kyuvi měl nějaký rychlý autoattack, to skoro vypadá, jako by na Kennenově měl nějaký attack speed v runách. Což je něco, co mě docela překvapuje. Tady ty autoattacky vypadaly hodně rychle. Kdo? Kyuvi na Kennenovi. Jen Magic Pen by bylo to, co se většinou jakoby očekává od On se berou hybrid růže, ne? A nebo, no, tak teď se dá. No, každopádně. Máme za sebou 12 minut zápasu, stále pouze ty dva první killy, které získal Ambition se svými spoluhráči na botlane, jsou ty jediné, které padly. Tisícový gold lead pro Samsung. Rice s Boots of Lucidity jako prvním itemem. Přeci jen ty Mercury boty, které častěji a častěji vidíme na vícero hráčích, tak nejsou tady třeba. RNG nemají zas tak velké CC, oni mají spíše poke a velice silný tower siege. Takže bude hodně záležet na tom zase, jak se Kennenovi bude dařit nacházet flank na genky, jak se Ambitionovi bude dařit nacházet targety, které nebudou mít Quicksilver Sash. Ten už je koupený na žáhu, tak jak jsme viděli v minulém zápase od Birxena. No a hlavně bude záležet na tom, jak Samsung umí hrát s Ryzem a s tím samozřejmě tím Realm Warpem. Pokud tahle ultimátka, jakmile má více do levelů v sobě, tak má i možnost dělat nějaký ty týmové play i dozad třeba soupeře, což je vlastně garantovaná iniciace. Na druhou stranu vlastně Crown má jenom jednu hru kompetitivní na Ryzen. Já jsem se to tady překontroloval, protože co já si tak matně pamatuju, tak to není úplně typický hrdina pro Crowna. A statistiky mi to tady potvrzují. Jediná kompetitivní hra pro Crowna na Ryzen. Tak uvidíme, jak s tím to hrdinou Samsung umí hrát. Tidal Wave odvítí od lane týmu Samsung. No a Roller musí flashovat pryč po něm Dej Zhaohu. Roller ví, že má problém, protože Butterfying Gaze a Looper Damage bude stačit, aby tým Royal Never Give Up získali tenhle pick a první kill pro čínský celek v tomto zápase. Okamžité naflashování přichází od Zhaohu se zaprutým ghostem. Roller i Core JJ se rozhodli neflashovat pryč od té Tidal Wave, takže ten slow byl docela klíčový.
na odchycení soupeřící botlane. Royal never give up, ale získali pouze ten jeden kill. Teďko ale získají i tu botlane turetu. Takže first break goldy pro Royal never give up. Jauhu. Jej, okamžitá reakce, Quicksilver od Jauhu, ale stačit nebude. Bude tam ještě Korn, JJ a Crown, který pro něj flashnou. Třetí kill pro korejské hráče z týmu Samsung Galaxy. Úplně nechápu, proč teďkon Jauhu se tam snažil bojovat nějak se Skarnerem, až moc se teďkon midlaner Royal never give up spoléhal na svůj Quicksilver, až když nemá summoner spely. No ale pozor, teďkon botlane Royal never give up. Dear 2 věž sice padá ve prospěch Jej. RNG, ale tady přichází hráč a Ruler znovu, hrozně vytažený. Znovu a znovu Ruler se nechává odchytávat, hraje to na double lifta. Nějaký tady prokletí Ginu. Taky jak se teďko na RNG z toho vyhrabou. No Melex G nemá manu a tady už je Kuvi, který má svoje účko a UCI má velký problém, zatímco Kuvi padá k zemi. Tam trestá už Crown, který sbírá kill. Ambition se musí stáhnout, ale hráči RNG ještě stále jsou bojeschopní. Core JJ je bez many. Crown pronásleduje svého soupeře, to je flash na Mátovi a bezpečí pro trojici hráčů z RNG. No a nakonec tady tohle jsou hráči RNG ještě vyšolíchali dobře. Skutečně teďkon chyběl Marksman Ruler. My tady tohle je situace, kdy už Ruler je se svým Ginem vrtvým a tak tady přichází QV. Odchytává UZI, jenže tady tenhle ten heal UZI ještě dodal trochu času, aby tam mohl litovat a hlavně pro ostatní hráče RNG. MLXG, tak, který neměl manu, neměl moc životu, tak byl trochu ponechaný tím, jak byl UZI fokusovaný od týmu Samsung. Takže nakonec jeden za dva dokonce na botlane ve prospěch RNG a hlavně padly dvě věže ve prospěch čínského celku za pouze jednu na midlane ve prospěch Samsung. Možná, ne, jenom bylo to dvě věže za jednu. Možná, ne, to bylo hezké, to bylo opravdu hezké. Já jsem se snažil. No, RNG dotahují. Dotahují velice sympaticky to, co ztráceli proti Samsung Galaxy. Hra Samsung Galaxy je poněkud vznětlivá. Ale RNG se na ní umí rychle adaptovat. A to je to podstatné. Vznětlivá. Jabko fanoušek. No tak dejme tomu, že hráči týmu Samsung jsou někdy poněkud výbušní. V jednom ohni. Ale můj Samsung třeba ještě nevybouchnul. Takže já jsem pohodě. OK. A tento stream je sponzorovaný Asusem. Looper už pracuje na topové farmě, zatímco Ambition a Roller a Core JJ chtějí ovládnout spodní stranu mapy, takový to typický moje, nedám, korejský, zabírání soupeřova území, ovládání jeho kempu, odstřihávání ho od vize, přesně to, na co jsme zvyklí, tak jak to dělají všechny týmy korejské na světovém šampionátu, tak to dělá i Samsung Galaxy. Všímám se ale toho, že Samsung Galaxy tu vizi položí, ale už má problém s jejím bráněním často. Nicméně, že Kiwi má problém se svým životem. Má velký problém. Tam jsou tři hráči čínského celku RNG. Nejenom, že si vezmou Kennyho, ale zároveň si vezmou i věž. Takže oh my God, they killed the cannon. Ano. Je to dobrá rotace, která přišla teďkon od midlanera Xiaohu. No, junglera MLXG, Kiwi. Tedy umírá po druhé v tomto zápase. Dva killy má pro sebe Ambition, dva killy má pro sebe Crown. To je Mata. To bude bo. No, Mata má velký problém. Tam dostal stun od Ambition a navíc za ním spěchali Core JJ, UZI a MLXG. Rychle ještě farmí, co můžou. Takový to vypalování měst a vesnic, když už víš, že tohle území neubráníš, což v tomhle případě dělají v podobě kempů. Sebrat všechno, red buff na Nidalee, nevadí, že ho prostě nebude mít UZI, jenom a hlavně, ať ho nemá náš soupeř. Samsung. Zatím v té agresi drží krok s Royal Never Give Up. Většinou dochází k tradování killů na jedné či druhé straně. Tři turety na straně Samsung, tři turety na straně Royal Never Give Up. Midlane tier 1 věž stále stojí ve prospěch Samsung, což je docela klíčové. Že
A tam není ten větší manévrovací prostor pro Nidalee do soupeřící jungle. Nemůže se úplně pohybovat přes linku, aniž by byla nespatřená. No a je to tedy právě tým v modrých barvách, který kontroluje mapu, alespoň takové je zdání. 1-3-1 split push nastavený od SSG. QV tady čeká na Lupra, ten má Mov, Malmortius a Mercury bot, takže QV nemůže doufat, že by se mu podařilo ze 100 na 0 zničit Lupra. Já myslím, že Lupr vyhraje. Moment, kdy se mu podaří trefit ten nejdůležitější skill shot. Teď on bude čekat. Teď bude čekat, ještě chvilku tomu dá. Sledujte, já už jde po Kuvím. Kuví ale neváhá ani vteřinu, není to takový ten nákupčí. Ještě pro jistotu zapíná účko, protože věděl, že Crown za ním spěchá. Ten má kousta a zapíná ho, ale docela pozdě. I přesto by měl být schopný Kennena dohnat. Rozhodl se však, že nebude sakra Kennedy s tím týmu. Co? Je to hrozně zmátlo. Ne, on, si, on běžel za Kuvím a zapl Ghosta. V ten moment já jsem měl nějaký hloupý pocit, že on se toho Kennena zabít, jenomže on utíkal před Cassiopeou. Což nám kamera už neukázala. Takže pardon, já prostě... Tam přiletělo miasma od Cassiopeu, ale pointa je taková, že když dáváte recall, tak nenakupujte. Tam jste viděli, že Kuví okamžitě, jak mu přiletělo combo Shock Blast přes Accelerator Gay, okamžitě přišel... What's his face? Lightning Rush do bezpečí. No ale škoda pro QVho, že tam ten Lightning Rush nebyl trochu použitý blíže k Looperu, aspoň by to byl Flash, ten teďkon musí spálit MLXG. Jenom se Ambition na něho ošklivě podíval. Zatímco RNG tedy už krupnutí, tentokrát na midu. Ambition ale, Trinity Force, Skarner. Relativně velká hrozba. Pravda, že Ambition v tenhle ten moment až tak moc nevydrží, ale je to přesně to, o čem jsme mluvili. Jakmile se dostane dopředu a může si dovolit tady tenhle ten Trinity Force build, tak v ten moment to kolikrát bývá daleko větší problém a daleko větší otazník, než může být to, třeba Hekary. Je to asi první Trinity Force na Skarnerovi, tady na tom šampionátu, co většinou Skarneri tady berou, tak je ano, koupí ten Warrior's Enchantment, ale potom většinou do Deadman's Plate. Jdou do Deadman's Plate, aby tam byl ten přídavný movement speed a skutečně Skarner potom jenom vytváří frontline. QV, protože to je většinou v double AP kompozicích, které mají dost DPS. Na to, aby Skarner nemusel tam být na ten damage. Ambition ale potom, co získal 2 killy a 3 asistence, u každého killu byl jungler Samsung, tak si došel pro svůj Trinity Force a bude tam také dávat nějaké to DPS. Core JJ dostává je jeden Javelin Oxychtu, polovina životu dole, Samsung ale začíná tady tenhle ten objective jménem Infernal Dragon, další Javelin, ale Drak už padá ve prospěch Samsung. No a těžko, RNG s tímhle mohli něco dělat. Samsung získávají Infernal Drake a velice cenný objektiv a co víc, Ambition už chytá Zhaohu, tam ale přichází Quicksilver, přesto Ambition má spoustu damage, Quicksilver byl až moc brzo a zatímco Ambition byl odhozen pryč, tady Curtain Skull, to je double kill, to je málem i třetí kill, který získal Jininom účkem, ale co už, zbytek teamfightu vyčistili jeho spoluhráči, hlavně Crown a samozřejmě Ambition, MLXG jediný přeživší, jediný jungler teď může zvrátit průběh hry, protože Baron Cole přichází ze strany týmu Samsung a jak se tomu MLXG postaví? Výborný teamfight od Samsung, štíty tady přichází o Core JJ, vypadá to, že MLXG nechává Barona, Barona nemá žádnou vadu, kterou bys tam mohl položit. No a Samsung s výbornou teamfight selekcí teďkon totálně přejíždí RNG, všimněte si, Ambition tady s jedním stunem na Zhaohu, který ale používá svůj QSS právě na ten stun. A tak přichází Impel, QV tady sice dostává smazáno, a všimněte si, jak Ruler má naprosto nedotčitelnou pozici. Ambition tady ještě na flashuje na Uzi High a tým Royal Never Give Up se rozpadl jak domeček z karet v momentě, kdy tam nebyla Cassiopeia Petrifying Gaze, kdy Zhao nepoužívá svoje summoner spely. Skutečně ten Quicksilver Sash teďkon byl naprosto klíčový pro tenhle ten teamfight. Já se divím, že se ještě dokážu hypnout takhle brzo ráno, tyjo. Ale skutku, Zhaohu teďkon se dopouští velké chyby.
No a co na tom, že QB po třetí umřel, tam skutečně bylo na to, aby zapnul all ty crowny, teďkon se svým Ryzem neskutečně silný. Téměř dostakovaný Rod of Ages, Seraph's Embrace, už by tam byl, s Abyssal Skeptrem. A to je problém. Celkově RNG se teďka dostávají do fáze, kdy je velký problém se proti Samsungu postavit, ať už v otevřeném prostředí nebo klidně pod věží. Protože vidíme, že jenom Carton Skull a damage od Karmy znamená kill, protože Ambition přichází ze zadu a tenhle ten Skarner rozjíždí jiný peklo. Připomeňme, že použil Impale, to znamená, že nemůže jít do divu, nemůže nikoho vytáhnout. Kouví v 1v1 proti Looprovi, kdo vyhraje, Kennen nebo Chase, který poráží svého soupeře a nakonec přece jenom něco z toho čínští hráči získají. Ambition už se pro něm pouští hrozně moc movement speedu a potenciál na 1v1 díky Trinity Force jasně ukončená a velice naivní Looper. 4-0-6 momentálně pro Ambition a jeho Skarnera, který v tomto zápase oproti jiným je velice aktivní. Asi my jsme viděli všechny Skarnery hrát na jedno brdo, a to farmit do levelu 6 a potom kempit midlane. Ambition ale přichází s brzkým gankem na botlane, kde získává killy, potom hraje farmfest proti Nidalee, kde se jí rovná díky docela solidnímu clearu. No a teď přichází momenty, kdy Ambition, co postavil hodně magic resistance, tak začíná být velkým problémem pro squishy kompozici Royal Never Give Up, a tady to je to, čeho jsem se trochu bál, že tam není žádný frontliner. 1v2 Ambition, máte má být první target, do kterého se pouští, úplně ignoruje UZI, vůbec ho to neštve, Ambition začíná nahánět i matu, který nemá manu a štrep od UZI, teprve pomáhá botlince týmu Royal Never Give Up utíkat pryč. Je to ale těsný. Ambition kromě toho, že dává opravdu reálně hodně damage, tak je v podstatě nezabitelný. Hodně ambiciozní Skarner. A po právu, protože teďkon to, čeho jsem se bál po pick-up fázi, že tam nebude žádný frontliner, a že jsem si myslel, že RNG půjdou pro podobnou kompozici, jako třeba šli SK Telekom s nějakým tankem na top lane. No tak teďkon tam je doslova úplně každý target. Je snadným targetem pro Skarnera, který natankovaně běží kupředu a může blokovat každý ten poke, a přece ten poke kompozice, která netlačí a netower siegeuje a jenom brání, tak je poukou pozice ve svém nejhorším možném scénáři. Neboť Samsung je ten tým, který tlačí na RNG a ti nemají nejlepší tým na defenzívu. Ano, mají tam sice Quicksilver Sashi, ale přeci jen Ambition asi je úplně hloupej člověk a koukne se, že když tam jsou dva QSS na UZI a Zhao, tak si vybere akorát někoho jiného. A nebo třeba se stane, že někoho zastunuje a počká se, jestli se nechá nabejtí na ten QSS, jako se stalo právě Zhao Hu. A navíc Jin v tomto zápase je velice dobrým pickem pro Samsung, protože tam není nic, co by nějak aktivně přerušovalo tu artilerii, kterou Jin dává zezadu se svojí Curtain Skull. Tam by musel skutečně máta nějak trefit ho Tidal Wave. To je jediný spell, který může Jina z dálky ohrozit na to, přerušení ultimátu. Je to vlastně i práce Kennena společně s právě Ambitionem a Skarnerem, kdy celá ta frontlinka je sama o sobě tak obrovskou hrozbou, že Royal Never Give Up ani nemají vlastně čas pomýšlet na to, kde asi je Jin a jestli ho můžeme zastavit, když na tebe letí nasranej 4-0-6 Skarner z Trinity Force a flashuje na tebe Kennen, který, když má 0-4, tak pořád dává AoE stun a furt má damage. Takže těžko se s tím vypořádává samo o sobě, natož někde hledat Jina. Z těch top lane picků, které se nám ukazují na světovém šampionátu, tak skutečně Kennen a Rumble se mi jeví jako zatím ty nejlepší. Ale jsou tam samozřejmě tanky, alternativy a tak dále, ale pokud se bavíme o carry top lane pickách, tak Kennen a Rumble pro mě zatím naprostý S-tier. Jin jako, ale kurňa, Jace jako další ten carry top laner, tak se mi nejeví jako úplně úspěšným, neumí s tím týmy úplně hrát jako top lane Jace.
midlane Jayce, to je úplně jiná story. Dneska jsme viděli Kýru, jak hrál proti Counter-Logic Gaming s Jaycem na midlane velice úspěšně v kombinaci se Steyosem. Jenže jakmile se objeví Jayce na top lane, tak jakoby týmy úplně nevěděli, nebo nedokázali využít ten bulk potenciál Jayce. Nebo Jayce je velice často locknutý na sidelane, kde vyrovnává ten split push. A neorientuje se furt kolem midu, kde poukuje více do hrdinu. A proto si myslím, že hrdinové jako Rumble a Kennen, který vážně stačí jenom naportit do teamfightu, zapnout tam to ale ulti a práce hotová vytvářet zónu, tak jsou mnohem úspěšnějším a lepším pickem než je Jayce samo. Zejména Kennen minimálně v dnešním dni má podstatně větší winrate než právě Rumble. A tam už je to asi způsobený tím, že Kennen... Ano, a ono to je všechno spojené se vším, abych tady na to navázal. Nehrají se totiž disengage supporti. Něco jako Janna nebo co by mohlo být dobré, řekněme Braum nebo Alistar. Alistar má nějaký ten kompetitivní play, zvláště tady na šampionátu, ale hlavně Janna asi je takový ten první hrdina, který jako jo, to je jasný counter na Kennenovi, ano. A navíc se hrají relativně stacionární marksmeni a midlaneři, pokud není piknutý Ezreal, který byl zabanovaný v tomto zápase. Takže Kennen najednou má docela takový free ticket do backline a do teamfightu, no, jako třeba teďko. MLXG znovu odchycen, okamžitě zapíná Zory a Hourglass, i když padá jungler týmu Samsung, který už je kouví s masivním můčkem, dostává všechny pod polovinu. Samsung Galaxy ale nezabíjí vůbec nikoho až na MLXG, až teď teprve Crown. Flashne pro svůj Rampage a Samsung získají tedy dva killy a můžou jít pro midový inhibitor. No, QV tam teďko našel výbornou ultimátku, už to vypadalo, že tohle to zvládlo. Pozor, tady je prostě tvar pod Rizeho. Teďko už je tam jenom Uzi a i ten ho docela dobře hituje, Crown dostává výbornou bublinu od Maty. Perfektní Aqua Prison, ale QV přežívá, zatímco Roar zabíjí midaze týmu RNG, je tu Zhaohu, který padá k zemi a všichni ze Samsungu stále pořád žijí. QV se vrací a ničí inhibitor společně s ostatními. Oni opravdu zkouší finish? QV má teleport, technicky za to by mohli do báze a teďko naportit naspátek. Já myslím, že jenom seberou tuhle věž a půjdou naspátek, pokud Crown tady nerozjede nějaké to, o čem vlna minu dorazí teďko a tady jo. Je klíčový stůl zápasu. Looper už je naživu. QV nemá moc životů, Crown taktéž ne. Looper už hledá nějakou šanci na zabití alespoň jednoho z hráčů. To se mu daří, ale stejně Nexus už nezachrání. V čase 32-16 vybuchuje Nexus čínskému týmu. Royal never give up. A i když se nevzdali, tak stejně prohráli. Samsung Galaxy si napravují včerejšek. No a rázem skupina smrti dostává úplně jiný nádech. Neboť teďkon první až třetí místo ve skupině máme srovnané skóre 2 vítězství, 1 porážka. DSM, RNG, Samsung se budou ještě hodně prát a musíme tam počítat i Splice jako takového černého koně této skupiny, neboť Splice teďkon dneska málem porazili tým Solo Mid. No, tenhle ten zápas probíhal hodně jinak, než jak jsme viděli dvakrát hrát. Tým Royal Never Give Up, Uzi High, nám ukázal neskutečný carry výkon na Alistarovi v prvním zápase. Tedy má ta, nevím, co jsem řekl přesně. Stejně tak jako Uzi High, který ukázal v druhém dni na Ezreelovi. Jenže teď první tým, který vyzval botlane na souboj se svými genky a který držel to své a nedovolil Uzi High a má to by se nějak projevit. No a ukázalo se to jako klíčová a výborná strategie proti tomuto týmu. A když MLSG hrál Nidalee, tak jakoby ta synergie, kterou jsme vydávali například s Lee Sinem, když měl MLSG, tak jakoby to tam nesedělo a Midlane nebyl moc akční v tomto zápase. Je pravda, že akce, i když střídala akci, tak Samsung Galaxy daleko rozvážnější a hlavně Ambition v jungli, tak jak včera mu to nevyšlo, tak dneska opravdu zářil. MLXG, byť získal Nidalee, získal ten největší powerpick v jungli, který snad mohl a pro který v podstatě od začátku Royal Never Give Up šli, tak stejně nebyl schopný proměnit tohoto hrdinu v nic víc, než dokázal Ambition. I když musíme uznat, ty dva killy na začátku hry hodně posunuli tady tuhletu hru někam jinam. No, Nidalee, nebyl prostor pro RNG, aby vůbec začali poukovat. Nechci to přiřazovat jenom Jayce picku, protože to skutečně nemůže za to jenom ten Jayce pick. Může za to hra RNG, která
nebyla zas tak ne úplně po early game. Přece jen early game skončila tak, že oba dva týmy měly zničené všechny tier 1 věže. Byl to ten přesun z té midgame dál, kde RNG začaly být pouze defenzivním týmem. Vůbec se nestalo, že by si nastavili sidelanes, že by grupnuli na midlane a začali polkovat v pěti. Looper byl pouze uzamčený na té své lince, kde ano, jednou se mu podařilo 1v1 zabít Kennena, ale RNG místo toho, aby siegeovali věže a systematicky po korejském stylu brali jednu věž za druhou, tak šli na sílu do 5v5 teamfightů proti Kennen, Ryzovi a Jinovi, což proto prostředky RNG hold prostě neměli. Nebylo tam to CC, který by nastavilo prostor pro Cassiopeia, aby rotovala spely od toplanera. Mobilita byla vlastně anulována tím, že se vždycky muselo fightit tam, kde ten teamfight vybral Skarner. No a to jsou někdy ty čínské problémy některých týmů, že nehrajou svoji kompozici úplně správně a že se moc spoléhají na to, že se jim podaří prostě lane fáze agrese a když se to nestane, tak potom přicházejí decision making problémy. Royal Never Give Up nezvládají svůj duel tak, jak by si představovali. Samsung Galaxy naopak ano. Tolik asi z dnešního vysílání, protože tohle byl poslední zápas třetího hracího dne světového šampionátu sezóny 6. My samozřejmě budeme pokračovat zase zítra. V 1 hodinu ranní se na vás budeme těšit. My dva provedeme vás dalšími zápasy. Nějaké zhrnutí a příprava na zítřek? Zhrnutí a příprava na zítřek. Zítra nás čeká copak zajímavého. No, moc toho tam není zajímavého. No, každopádně začínáme už v 1:00. Nikoliv. Jo, ty jsi řekl, že jaká příprava na zítřek, co pak nás čeká zajímavé. Já jsem řekl úplně přesný opak. Ne, samozřejmě, každý zápas je zajímavý. A je to světový šampionát. Je to světový šampionát, to je pecka, ty brděl. A začínáme hned převelice zajímavým duelem mezi AHQ a INTZ, na který vy musíte přijít 1:00 ráno, zítra. Já jsem Pavel Muzelka, se mnou Petr Snapírák. Přejeme vám hezké ráno, užijte si to ve škole, to bych vážně nechtěl, nebo v práci, a pokud se s námi koukali celé ráno, tak dobrou ráno a hezky se vyspěte. Max, čus.